tak běží čas, půjdu dopředu. Plavé mýdlo po vodě, ale toto mýdlo není. Někdo zřejmě opustil knihu. Do vody. Jsem v Ulmu a kniha plave po vodě. Bye bye, Bůh. Tak jsem se trochu zdržel v Ulmu, asi 3 hodiny. Teď pokračuju dál na Erbach, ale co je důležité, jsem našel jídlo na lavičce a je to tady zabalený kebab. A vypadá to luxusně. Bylo to na lavičce, tak se od toho pustím, protože mám hlad. Tak jdem na to.